Chtěla bych moc poděkovat ještě jednou tomuto Big Bandu, teďka jich tady není moc, a oni to určitě slyšejí všichni, za to, že mě dneska úžasně doprovodili. Já si toho moc vážím a chtěla bych vám už teda sice pár dnů od toho nového roku uběhlo, ale stejně ještě jednou bych vám chtěla všem popřát nádherný nový rok, hlavně aby jsme se všichni měli rádi a hlavně zdraví. A teď vám zahrajem skladbu Son of the Preacher Man. Tak ještě než si zahrajeme, tak já bych chtěl tady ke Kamče něco říct, protože my se vlastně s taťkou slečnění Voltové, protože už musím říkat slečna, že jo, protože vždycky to byla Kamča, protože my se navštěvujeme s rodinou vlastně Leoše, protože spolu jsme byli vlastně 6 let jako spolužáci na konzervatoři a víte, že Leoš Nývelt je pravidelným zvukařem Týnského swingového festivalu, tak já vždycky říkám, naposledy jsem to říkal tuším Rychnovi na koncertě, že my máme jednu výsadu, ne to, že jak tady říkal pan Škeřík, že Kamča kdysi s náma začala zpívat a že my jsme ji zvedli, vůbec to ne, naopak. My všude dáváme dobu k dobru, že my jsme byli první velká kapela, která s Kamčou spolupracovala. My si to nesmírně vážíme a nejenom, že se známe osobně už vlastně těch 19 let nebo kolik, nebo 18, tak taky takhle. Takže my jsme taky strašně moc rádi, že Kamča sem přijela, přijede, už jsou takový náznaky spolupráce na festival v létě a my samozřejmě a osobně i myslím si, že za všechny kluky a slečny v kapele jim můžu popřát jenom to nejlepší, jak se jí daří. Děkuji.